Radio Kiss. Brněnské echo speciál. Co přinesl první rok kanceláře architekta města Brna? O tom bude dnešní brněnské echo speciál na Radio Kiss. Mým hostem bude Michal Sedláček, ředitel kanceláře architekta města Brna. Vás tedy vítám ve studiu, hezký den. Dobrý den. Začneme opět anketou, tentokrát jsme se ptali, co byste v Brně změnili, kdybyste byli hlavním architektem města a měli možnost rozhodovat o jeho tváři pro 21. století. Náměstí Svobody. Já bych určitě změnila hlavní nádraží a dala bych ho asi do stejného duchu, jak je Joštova. Vzhledem k tomu, že v Brně je problém s parkováním, tak bych zkusil vyřešit tuto situaci nějakýma stavbama parkovišť pod zemí, pod budovami. Mělo by se spíše zaměřit na budování bytů než kancelářských prostor. Mně se nelíbí prostor kolem M-paláce. Tam si myslím, že to je nedůstojný. Omezil bych vjezd aut do centra a dal bych větší prostor pěším a více prostoru pro relaxaci a zeleně. Rozšířil bych centrum města. Tak já bych v Brně určitě zvýšila množství cyklostezek, protože se při pohybu na kole v centru necítím úplně bezpečný. A taky bych byla pro přesun hlavního nádraží, tam, kde se diskutuje o něm, a posunula bych centrum města víc k řece, protože mi to přijde jako nevyužitý prostor. Pane řediteli, chtěl byste na anketu nějak reagovat? No já musím říct, že většina z těch věcí, které v anketě zazněla, že o nich víme, že to jsou ty věci, o které Brňáky nejvíce zajímají a o kterých s námi vlastně chtějí nejvíce mluvit. Mm-hmm. Tak teď pojďme zhodnotit ten první rok fungování kanceláře architekta města. Co všechno už vlastně máte za sebou? Jak byste to zhodnotil? No, já bych to zhodnotil nejprve tak všeobecně, že se toho jako strašně hodně děje. Každý týden je úplně jiný. Já o tom někdy přemýšlím, že je to tak trochu jako jízda na divoké řece, že prostě ráno vždycky v pondělí naskočím do člunu a potom jako zuřivě celý týden vesluju a v pátek z něho vyskočím. Každý ten týden je úplně jiný. Co je za námi, tak před tím rokem jsme začínali z nuly, takže teďka už máme kancelář s kolegy, prostě s odborníky a máme 5 oddělení a každé to oddělení vlastně odpovídá té činnosti. To znamená, máme oddělení územního plánování, které se tím zabývá, oddělení veřejného prostranství, a pak tam také máme oddělení data o městě, protože to územní plánování je v současnosti už hodně založeno na těch datech. Máme také oddělení komunikace a administrativu. Já věřím to a myslím, že se mnou budete i souhlasit, že ta vaše příspěvková organizace se dostala už do podvědomí lidí, to 100%. Tak jak moc často se na vás obracejí s různými podměty, návrhy a připomínkami? No já si myslím, že ta naše kancelář se dostala jako ano i ne do podvědomí. Mm-hmm. Dostala se určitě do podvědomí lidí, kteří se o Brno zajímají nebo kteří se zajímají o město a ti se na nás začali obracet prostě hned ještě v podstatě, když jsme neměli recepční, tak nám tam začali chodit. Když jsme měli website, tak se na nás začali obracet. Ale když jsme si tak vlastně zjišťovali, jak moc jsme pronikli do podvědomí, tak to úplně není. Takže ti, co mají zájem o město, tak o nás ví, ale ti, kteří se to o tolik nezajímají, tak třeba vůbec nemají ponětí, že ta kancelář existuje. Aha, tak možná jim pojďme přiblížit vůbec, kde ta kancelář existuje, že je v jedné z historických budov Malého Špalíčku na Zeleném trhu. Jak moc je pro vás toto místo třeba inspirující? No pro mě jako architekta velice nebo strašně, protože já teda jezdím z Komína do práce, tak buď jedu jedničko na nádraží, anebo jedu trojkou na Joštovu a ta ranní procházka vlastně od té tramvaje na ten Zelený trh je skutečně, to mě zlepší náladu, to je výborný začátek dne a stejně tak na konci dne, když jedu domů, tak vlastně úplně mě to ten den mění. Takže to jsme strašně rádi, kde jsme. Dokonce je to tak, že někteří lidi říkali, je to stará budova, nemáte tady jako klimatizaci, nedá se tady parkovat, ale to nám právě vůbec nevadí, protože pro nás architekty v takovéto budově a v centru města to je prostě strašná výhoda, to je strašné plus. Vy už jste trochu popsal, z jakých všech lidí se skládá kancelář architekta města Brna, ale přeci jenom pojďme si to zhrnout. Kolik lidí tam aktuálně pracuje a v jakých tedy profesích? No v současné době nás 19, z toho teda 5 na částečný úvazek a máme v tom týmu máme urbanisty, architekty, inženýry, jako různé inženýry, například dopravní inženýry, máme sociálního geografa, máme právničku, která se specializuje na územní plán a samozřejmě pak máme taky někoho v administrativě a v PR komunikaci. A tohle číslo už je konečné nebo ještě hodláte rozšiřovat svůj tým? No my jsme si původně mysleli, že bude konečné,
ale teď to vypadá, že možná kancelář architekta města bude zpracovatelem územního plánu nebo zpracovatelem změn územního plánu a proto bychom museli posílit to oddělení územního plánování, takže bych řekl, že možná příští rok nás bude 25. My se teď podíváme, jak to vypadá v praxi a jak vy se vlastně vydáváte do terénu. Oni počítám, že podměty a návrhy k vám asi většinou chodí pomocí e-mailu nebo korespondence, ale vy se také vydáváte přímo do terénu mezi občany. Můžete nám popsat, jak to vlastně probíhalo a probíhá? Loni jsme začali tím, že jsme vyjeli do všech 29 městských částí, ale setkali jsme se se starosty, místostarosty, městostarostkama a taky vždycky s vedoucím oddělení stavebního úřadu. Ale pak jsme se chtěli setkat vlastně s občany. Když jsme nad tím přemýšleli, tak 29 městských částí bychom asi nestihli, nebo stihli bychom, ale strašně dlouho by to trvalo. Tak jsme vymysleli takovou akci, kterou jsme nazvali Kamery k vám. Rozdělili jsme si to město na 7 částí a měli jsme setkání vždycky v místní Sokolovně nebo dělnickém domě. Bylo to tak, že to setkání trvalo 2 hodiny a v první půl hodině jsme vlastně představili, kdo jsme a co děláme a také územní plán. Pak bylo půl hodiny jako otázek z publika, ale druhá hodina byla nejzajímavější, protože jsme se rozdělili, my jsme tomu říkali do hnízd, taková hnízda jsme udělali, takové skupiny, my jsme si sebou přivezli územní plán, velký prostě územní plán a přivezli jsme si sebou taky jako leteckou fotografii města Brna. A pak jsme se v těch skupinách, pak se ti občané mohli vlastně zeptat na cokoliv. Takže hodinu jsme odpovídali a já jsem si z začátku myslel, že hodina to je strašně dlouho, ale vždycky to bylo tak, že nakonec ještě to trvalo déle, že prostě ti občané chtěli se skutečně ptát, jak co se bude dít v té čtvrti a měli prostě konkrétní otázky, jak jsem říkal, mohli se zeptat cokoliv a my jsme se snažili odpovědět na to, co jsme zvládli. Těch otázek určitě bylo spoustu, takže zeptat se na nějaké konkrétní, to bychom tady asi byli možná ty 3 hodiny. Tak spíš, jaká otázka vám utkvěla v paměti, co vás třeba nejvíc překvapilo, nebo na co nejčastěji se tedy občané ptali? Spíš to nejčastěji. Už to trochu zaznělo v té anketě, parkování. Parkování je velký problém města Brna. A pak takové ty, řekl bych, už evergreeny, takže nádraží, velký městský okruh, výpadovka na Svitavy. Tohle byly ty nejčastější otázky. Vy jste v červnu vydali dokument Vize prostorového rozvoje města, můžete nám ho přiblížit? No, to má takový zvláštní dlouhý název a my jsme to taky byla jedna z věcí, kterou jsme se snažili vlastně přiblížit. Při té přípravě územního plánu tam je několik kroků. Tak první je vlastně strategie města, jak se to strategie má rozvíjet to město. A to jsou spíš jako principy strategické, ty vize prostorového města vezme tu strategii a nějak je přeloží do principů, které už se týkají územního plánu. Abych to trochu vysvětlil, třeba když se rozhodne, dejme tomu, nemůžete mě chytat za slovo, že město by bylo v roce 2050 by mělo mít 500 000 lidí. Ty vize to překládá do toho, jak to udělat, aby v tom městě mohlo být toho 500 000 lidí. Nebo například se rozhodne, že se zvýší počet studentů. Stejně tak, kde ti studenti by mohli bydlet, kde by mohli studovat, ale ve smyslu ten územní plán to samozřejmě nemůže zařídit, ale jenom vytvořit co nejlepší podmínky, aby se tato vize dala uskutečnit. Ty vize se dají stáhnout zadarmo na naší webové stránce kambrno.cz. A chci ještě říct, že ten dokument jsme se snažili udělat co nejsrozumitelněji, to znamená, že ta vize je tam nejprve popsaná a pak jsou tam nějaké konkrétní příklady ze současného Brna a ještě k tomu jsme tam vždycky máme fotografii, která ilustruje ty vizi. Takže je to takový docela zajímavý dokument, který je skutečně čitelný a myslím si i pěkná, je to pěkná brožura, takže zadarmo k stažení u nás na webu. Když už teď máme téma kancelář architekta města v terénu, tak se pojďme podívat trošku na dny budoucí. Vy údajně na říjen připravujete v Urban Centru výstavu, tak co na ní uvidíme? No, ta výstava by měla zhrnout ten náš první rok a také by vlastně měla představit znovu, co děláme, protože si myslím, že lidé mají, obzvláště co se na náš někteří obrací,
mají takovou nereálnou představu, co děláme a co můžeme udělat. Takže nejprve vysvětluje vlastně, co děláme, co neděláme. Takže vysvětlujeme, že nejsme třeba stavební úřad nebo že nejsme investiční odbor, a na druhé straně představuje to, co děláme, to, co plánujeme dělat, ale budeme se to snažit jako co nejsrozumitelní a nejsrozumitelnější a nejuchopitelnější cestou. Takže tam bude spousta obrázků, budou tam videa, budou tam možná nějaké modely. O této výstavě vás v brněnském Echu určitě ještě budeme informovat. Moje další otázka je, kolik urbanistických a architektonických soutěží už máte za tento rok fungování za sebou? Máme tři. Jedna už skončila, to byla urbanistická soutěž, jmenuje se Na kamenkách v Černovicích, je to velké pole za psychiatrickou léčebnou. Ta skončila, výsledky budou oznámeny do konce měsíce. Teďka máme druhou, která běží, je to areál brněnských veletrhů a okolí. Ta je dvoufázová, tu první fázi už máme za sebou, dostali jsme návrhy, porota se sejde na začátku září a pak bylo druhé kolo. Třetí soutěž, která běží, každá je trochu jiná, teda musím říct. Třetí soutěž je architektonická a to je do Bystrce, jmenuje se Nová Bystrouška a je to volnočasové centrum, které by mělo být které bude na Horním náměstí. A když to trošku konkretizujeme, tak třeba který z návrhů je nejblíže realizaci? Tam trochu záleží, jestli ty návrhy budou potřeba změnu územního plánu. To znamená, myslíme si, že ta Bystrouška určitě ne, tak ta vypadá asi, co bude nejdříve. Druhá věc by byly ty Černovice, ale ten brněnský veletrh, to bude určitě změna územního plánování, takže ten je nejdále před námi. A které další soutěže připravujete? Už máme jednu, připravujeme přímo zadání, to je Káznice na Cejlu, to je ten velký objekt, který je nevyužívaný, tak to bude architektonická soutěž na nové využití, to je v přípravě a pak na konci roku by měl nastoupit další takový gordický úzel vlastně města Brna a to by měla být urbanistická soutěž na řešení Mendelova náměstí. My už jsme tady několikrát zmiňovali přípravu nového územního plánu, tak tedy pojďme si ještě jednou zhrnout, v jaké jste nyní fázi? No, jsme v takové fázi, že máme ten územní plán z roku 1994 a teď se město rozhoduje, jak se bude pokračovat dál. Protože co máme rozpracovaný územní plán, který se jmenuje koncept, který byl pozastaven před několika lety z důvodu toho, že jsme neměli, že zásady územního rozvoje kraje, co znamená ten krajský územní plán, byl zhozen nebo zrušen u soudu. Máme tento rozpracovaný a pak bychom mohli taky pracovat na novém územním plánu. Zastupitelstvo města Brna se tento rok do konce roku rozhodne, jestli se bude pokračovat v tom rozpracovaném nebo jestli se bude dělat nový územní plán úplně od začátku. Můžeme si tedy ujasnit, jak moc můžou ty přípravy zbrzdit právě ty zásady územního rozvoje Jihomoravského kraje? Zásady územního rozvoje Jihomoravského kraje, což je vlastně územní plán kraje, je nadřazený. To znamená, má ten plán města Brna musí odpovídat tomu krajskému. Krajský územní plán byl napadený u soudu, už teda po druhé, a měli bychom do dvou měsíců vidět, jestli to ustojí nebo neustojí, ale v případě, že to neustojí, tak nám to velice zkomplikuje ve městě tu situaci, protože není jisté, jestli to Brno na svém územním plánu může pracovat, pokud neexistuje ten krajský. Tam je velká věc, že je napadený, což jako proč ne? Ale problém je v tom, že on napaden jako celek. To znamená, že není napadená třeba jenom nějaká jeho část, ale pokud bude zrušený, tak bude zrušený úplně celý a my už ho nemáme několik let, to znamená, nebude krajský územní plán a tím pádem asi nebudeme moc pracovat na územním plánu města Brna, nebo budeme se čekat a zpozdí se nám práce na tom plánu města Brna. Dobře, a můžeme tedy tak nějak jako do budoucna se podívat, kdy je reálné, že tedy bude nový územní plán města Brna dokončen a schválen. Můžeme vůbec říct to datum? Můžeme, protože stavební zákon nám ukládal, že každé město v České republice musí mít nový územní plán do roku 2020. Teď byla schválena novela územního plánová, novela stavebního zákona, která tento termín posunula do roku 2022, protože velká města jako Praha a Brno by to určitě do toho roku 2020 nestihly. Já si myslím, že je reálné dokončit do konce roku 2022,
ten rozpracovaný územní plán a podle mě by se na to město mělo co nejvíce soustředit, protože to, že máme ten starý územní plán, který je vyčerpaný, se strašně promítá do toho, jak tady žijeme a už se na to jak každého dotýká, je to například tím, že v Brně není dostatek dostupného bydlení. Pane řediteli, děkujeme vám za dnešní návštěvu. Přejeme hodně úspěchu a snad brzy naslyšenou. Mějte se hezky. Je taky nashledanou. Michal Sedláček, ředitel kanceláře architekta města Brna, byl dnešním hostem brněnského Echa Speciál. Hezký den vám přeje také Míša Migotová a brzy se budu těšit opět naslyšenou. Radio Kiss. Brněnské Echo Speciál.